Takže Radku, náš typický výlet, opět jsme co? Se ztratili. Výborně, a co jsme všechno viděli? Měli jsme krásné vesnice, výhled úplně pro bohy, tam svítí sluníčko, nechci jako tady. Sluníčko, sluníčko, popojdi k nám maličko a nechoďte sem vy zlý mráky, co chčijete taky, nebo vás poserem. To je sprostý, to nemůžu dát na internet. Tam nemá cigára vůbec. Tak si ho tam dej ty. Nechci do kouře. Fuj, jseš prase. Vodopád jsme se zde nenašli. Ale za to jsme našli údolí. A slyšíme vodu. A on se tady... Rádě se nám tady vyčúral, takže vlastně... To je vlastně také i s vodopádem. Takovej polský vodopád, no. A mám úplně si cítím líp, jako. To ti rozumím. No to vždycky pomůže, víš? To je něco, jako když nejdeš vodopád. No. Je to taková pěkná úleva. Já bych chtěl jít tam. Tam jak svítí sluníčko. No. A ta pole pod jezerem. Tady u nás zrovna prší, já nevím, jestli to je vidět. Ale ještě to není... Cifado. Tak to bude, vole, tak pojedem. Ale možná radši pojedem, protože se to sem nějak blíží. Trošku to bouří. A zapadne někomu ráno z kafe. Arak. A arak. Tyjo, včera arak. Dneska arak. Arak celý týden. Jak se jmenuje, to Tuak. Ale ten. Hello.